žijeme bohužel v době, kdy geografický model naší Evropy se celkem mění. Vidíme, že prostě struktura obyvatel etnická je jiná. Jestliže naši mladí lidé přicházejí, experimentují tady s těmito věcma, vzdávají se vlastního rozumu. Bohužel, myslíme si, že tyto lidé se vzdávají všeho, co můžou a na čem můžou něco postavit. Bohužel, jak jsem řekl, do televize s těmito argumenty moc nedostaneme.